S molekulárním vodíkem jsem se seznámil přibližně před 3 lety a od té doby ho velmi hojně používám a musím přiznat, že celé naší rodině hodně pomáhá. A to nejen při regeneraci po sportovním výkonu, ale i v normálním životě. Každé ráno začínám stejně jako většina lidí s kartáčkem na zuby, ale v mém případě ještě navíc s tabletami H2 Dentcare. Během dne už je to klasické Forte a Immunity a během celého dne, tak tam si míchám vodu obohacenou o molekulární vodík z H2 Immunity. To je pecka. Velkým pomocníkem v naší domácnosti je H2 generátor, díky kterému inhalujeme a navíc tento inhalátor můžeme použít i pro unavené oči. Upřímně, většina z vás, i my, se stále díváme do mobilu anebo na počítače a právě tyto brýle, které jsou obohacené molekulárním vodíkem, těm očím dosti pomáhají. No a když jsme na cestách, tak máme malou lahvičku, kde sítíme opět vodu molekulárním vodíkem. To je ono, teď to sítí. Protože jsem velmi spokojený, tak na tyto moje speciální vodíkové pomocníky nedám vůbec dopustit. Stejně jako celá naše rodina.